Za temné strašidelné noci v předvečer Halloweenu oživí partička přátel nešťastnou náhodou Mumii. Teď musí umělci v obvazech pomoct dostat se zpátky na věčnost, ještě než odbije halloweenská půlnoc. Kamarádi však musí čelit zločincům, kteří Mumii unesou a chtějí ji prodat za hromadu peněz. Marshall, Gilbert a Amy musí spojit síly a postavit se únoscům, aby zachránili svého nového přítele. Necháte se příjemně postrašit? Pod obvazy. Premiéra v sobotu 30. října v 18:30 na Disney Channel.